Tady za dálnicí. Hlásím, jo? Jo, hlásím. Z toho PP 860 SDA Rybník výjezd. Pojď. Na tom kruhovém objezdu se dejte na ten přivaděč, co vede na dálnici a u toho přivaděču tam potom je Kotelská oblast a mezi Kotelskou oblastí a tím přivaděčem to je příjem. Dobrý, pouštíte. Jo, z toho PP 860 potvrzuji. Dobrý, Maro, klidu. A tam asi rovně. Rozumíš mi? Nepojedeme na obchvat, ale pojedeme rovně. A nevím, ale jestli se tam Tatra vleze. Takže ano, takže podjet. Ano, podjet. Ano. Ano. Tady pojedeme. Tady doprava. Bohužel, tady se nevlezete. To je ono, a tady. To je vončo, Maro, to je vončo! Vývojně! Ještě to nehlas, ještě tam nejsme. Asi tak ještě to bude hodinu hledat. Tady jsme jednou jeli, ale. Jako dneska, jo? To je přes cestu, ty vole, ne? To je tam. Tam je to, na druhé straně, proto jsem říkal, že přejedeme ještě ten most. Tady se nedostaneme teďka. Profici už tam jsou? Ještě cíli za náma, že? Projeli podle mě. Dobře to říkal, jo? Stoj! Taková tady osmička, ty vole. Co? Půjď maják. A nebudeme vyjíždět na hlavu. Nevíte, to tam někoho vrchu? Z vrchu právě proto. Z vrchu je tam auto, Citroën. Z vrchu dobré jinak.
nebíky, oni se tady vyhnou, oni mají kde. Ne, zajeď radši blíž tomu, protože oni pojezdí po hadicí, vole. Až No však právě, až ke svodidlům, ale oni se nám tady vyhnou. Až ke svodidlům, no. No, až ke svodidlům, oni se ti vyhnou. Jo, bezva. Jestli máte kůžel, nebo tam pojďte. Jo. No, Dobrý, stoj. Stoj.